Tak jsem na to přišel a je to něco, na co bych v životě nepřišel sám. A jak jsou nahoře ty různé dveře? Ono se do nich musí jít v určitým pořadí. A nikde na to ohledně toho není napsaný, nebo ve hře není jediný, že Scooby čmuchá k různým dveřím. To mě vážně dostalo, jako na to bych nepřišel. Musí se v určitým pořadí. Tuším, že to pořadí je... Takhle. Já se to zrychlím, to jestli hezky uvidíte. Já to možná dám jako za tu poslední epizodu. Tak. Doufám, že to tak je. Ech, musí se to dát postupně. Zleva doprava 1.24. Jup. Teď jsem prošel třetíma dveřma, tuším. Ten za co bych nepřišel, no, protože tohle to je tak... Můžu to zrychlit. Tady to bylo čtvrtý dveře. Předtím jsem to nejel, podle mě jsem to nejel úplně přesně. No skoro přesně, 1, 2, 4, 5, 6. Tak, tady u těchto dveří. Pokud jsem to jel také postupně. Cool. Na tohle bych nikdy nepřišel. Nenapadlo by mě to ani. Další místnost. Protože k tomu nijak hra nevede, já bych tak řekl. Nebo no, nemusí mě být za ručičku, ale prostě nic neudává. Neudává, neukazuje, nevím, jak bych to vysvětlil líp, sedu na to. To je čas všude rozlit, nová místnost. Jestli tady někdo bude šrobovák, klíče. We used to have one of these hung up in the mystery machine. A co se s tím stalo? Antena. I think this is really a cool hangar. Televize. Hey, just too ugly. Code hangar. Hangar. Jo, já se chci podívat. Zdravý se zdravý se zdravý. Já otevřu. Back. It's back, Elsa. How to read some funky writing. I bet this is the missing book. Takže zahoj práci, zahoj krádež. Tak, když teď se podívám, můžu to přečíst, nebo Scooby neumí, to Scooby všechny neumí číst. Takže to použiju tam dole, dobře. Bed spray? Dobře. Kinda like a tax slinky. Můžu lohnout. Překlíknu se, o pixel mi to nevíde, jako můžu to znovu zadávat. Joink.
Co všechno by se s tímhle dalo dělat? Tam mi nic nenapadá. Poisoner, kdo tam jsi? Yikes! And this guy is the gardener! To si? No way! I've been itching for weeks if I touch that stuff. Antacid. Pink medicine for your stomach. For your nebo, je to takové. Wonder if it tastes good. Já jsem to nesebral. To by byl taky problém. Asi si něco uvaříme, jak to tak vidím. Tak, je tady někde vzadu někde něco? Cokoliv, co bych přehlíd. No, ještě můžu tady nakrást věci tady. Možná. Joing. Ještě ani příliš věcí, kde jde... I guess I don't really want this after all. Můžu si to nevidět. Nic těžká, že jo. Co se dáme v televizi? Pustil jsem televizi, ale jak se ani podívám s těmi příkazama. Podívat neudělá nic, tak to je pak těžké. Můžu ji znovu použít, ale to asi vypne. Já, to jsem si mohl myslet. Tady nechám doplou. Tady dole něco? Kde mám anténu? Chtěl by to rukavice. Ne, já jim chci projít. Pár nových věcí, docela by mě zajímalo. Takže, co mám dalšího za věci? Něco docela šeného mě napadlo. Můžu to zneužít tomu, abych se dostal na vyšší místa. Tu pružinu. Nesprávně komiksový logice. To jsem nechtěl. Pink medicine. Použít. Samozřejmě musím zadat. Vzít. Děláte si ze mě prdel. Já to musím dělat rychle. Musím rychle navigovat menu, no to je super. Vzít. Světla. Jo. Vzal jsem světilko. Oni se to použí jako kábel, no ale... Mám světlo. Čeho mi bude světlo? It's a little light bulb. No. Každopádně, jestli z toho můžu použít, abych se dostal na místa, které jsou příliš vysoko. Co tam bylo? Tam bylo něco dalšího. Ne, to jsem jenom zdál. Můžu to použít tady? Dobře, já to chci použít.
I can't think of anything to do with them right now. Dobře, tak tady to požijdem. Můžu mu něco dát. Prej ne. Já mám se tu knížku, na to jsem úplně zapomněl. Jsem v spěchu. Jde se použít tu knížku. Knížko, knížko. Jsem se teďkom procházel inventář. No počkat, já mám knížku. Jsi sem, to možná otevře novou místnost. Možná taky ne. Samozřejmě nemůžu ji použít přímo. No jo, furt. Knížko, knížko. Padej na to místo. So it belongs, but I might need it. Já si myslím, že to bude něco. Je to tajná stěna. Co mu otevře? Dobře, jak ji přečtu? To je špatný dovolen sto. Šárovku. Čím nic, co by se kdekoliv dalo použít. Ani logicky, ani nelogicky. Můžu ho tím probudit. I don't need it right now. Počkat, to musím znova rád použít, protože předtím mi to zrušilo, protože tady to evidentně jde použít přímo z inventáře. No. Takže možná bych mohl vyzkoušet použít ty předměty vzájemně, mám jich docela dost. A možná, když si to tak chci udělat, tak můžu jít rovno někam dovnitř. Nic jsem dal použít. Proč mi to nedalo použít? K čertu. Já jsem nedal jíst. Já jsem vyloženě sem na použít. Nejíst. Použít. Proč mi to nechce dát... Stačilo kliknout jenom třikrát. Jenom třikrát, aby to zaregistrovalo. Začal mi to frustrovat. Ježišmaré. Já to musím posunout jako idiot. Můžu něco rozstříhat, je něco dobré, co bych mohl rozstříhat? Ne. To můžu použít jedno. Jenom jednou. Tohle? Nenapadá mě, kdy to použít. V jakým způsobem je, takže by někde byla tma a někde chybělo světlo, ale... To je taky ne. Počkat, nechtěl on to si... Eggs, cheese, milk, arzenik, ne antosit, to jsou dvě různý věci, toto je na bolení brýcha, tady máme olej, nic mě nenapadá, ať se snažím, co se snažím, je to mají. Jako napadá mě úplně nesmyslně tohle použít sem, ale to asi nepůjde. Ne. Ružinka asi taky ne. Polej to vodou taky ne.
No daleko jsem se nedostal, všude mám všechno zamčený, všude mám zámky a nevím co se zámkama. Klíč je tam dole, ale... Můžeme se udělat z televizi, něco použít na televizi, asi něco. Budu vyskartovat tak maximálně. Oj, plechovka. Takže to bys tak není kovu. Čili to jsem šroubovák nebo něco. Počkat. Já ti můžu přilákat moly, možná. Poison Oak, tady ještě tohle, můžu s tím něco udělat. Můžu tady kousek ustřihnout. Dobře. To je jediné, co mě momentálně napadá. Tak netuším. Když tady proskoumám, projdu, jestli něco nenapadne. Jako si pro dnešek skončím. Díky Skubi, že radíš, ale... Kdyby to nějak extra zvlášť pomáhal se, když jsem... Co jsem ka? No je tam elektrika, no ale... Ne. Takhle najet, použít a... Což je nesmysl, no. Když si od toho dostane šok, tak by mě zajímalo. No tak. Čekat, dávali se do takovýchhle věcí kdysi. Žárovičky, aby tam bylo vidět. Než by... Ty to jsou termiti, jo. Dobře, jde se zkusit použít věci. Ne? Ne? Můžu zkusit dát tomu kuchaříkovi různý hovadiny, ale fakt. Ach jo. Co napadá, ani se jim mohlo přestřihnout něco, co bych... Teď jsem zkoušel různé věci tím otevřít, tím otvírákem. Jestli to teďkom půjde. Ne, to jsem nechtěl dát. To jsem se překlik. Vrátilo mě to na začátek místnosti. Tři. Ne, víc vlevo. A jo, já to musím přehodit takhle. Použít. Otvírák. Já si už se na to dneska vyseru. To je to pro dnešek všechno. Dobrou noc.